já jsem začínal s fotbalem vlastně ve městě, v kterém jsem se narodil, což je Žatec. V 9 jsem přestoupil do Blšan. Tam jsem byl rok a po roce s městem Slavie a přestoupil jsem do mladší žáků. V sestavě sešívaných se objevilo hned několik mladých hráčů a byli hodně vidět. Příležitost dostal i Jaromír Zmrhal. Vlastně já jsem byl od malička slavista, ať jsem hrál za cokoliv, moje rodina je slavistická. Takže to byl asi pro mě největší zážitek, můj první příchod do kabiny do Ačka. Zatímco Kysel dal letos už 4. gól, svou vůbec první ligovou branku dal ve druhé půli Jaromír Zmrhal. 19-letý záložník se v létě objevil na soupisce Slávie a teprve po druhé nastoupil v základní sestavě. Se vyhecovali před tím zápasem, vlastně tam to ty starší to docela vyhecovali ten gól, takže určitě je to takový bonus jakoby k tomu vlastně, že jsem si splnil ten cen a doufám, že mi jich tam bude padat víc a víc a bude to jenom super lepší a lepší. Abych při tomhletom gólu ocenil jednoznačně Jaromíra Zmrhala, který prokázal, jakým je fotbalistou, jaký má cit pro balón, protože zpracovával ten míč v plné rychlosti. Ten první dotek je naprosto ideální. Pravou nohou si připraví míč na levou, okamžitá střela a opravdu tohleto je velké fotbalové umění. Výborný přetažený balón na Slavii vede 1-0. Zmrhal, dobrá střela a Bičík propustil ten balón do sítě Slávy a dává gól. V úplném závěru prvního poločasu vede 1-0. Šanovej Zmrhal zatím vede balón a pálí gól! Jaromír Zmrhal tak jako před rokem skóruje do sítě Sparty. Slávisté vedou 2-0. Výborný balón na Zmrhala! Zmrhal, krásný gol! Hráčů trefá na star, 1-0 po Slavii. Jaké vánoční zvyky doma dodržujete, Jardo? Na vesnici, takhle? Žatec je město, takže... U nás ve městě se tam dodržujeme tak normální, jako...